Prvních pět knih Bible, tedy pět knih Mojžíšových, nazývají Židé Tóra, neboli učení. A první věta Tóry zní takto. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Tento úvod je nesmírně důležitý, neboť z něho vychází vše další. Vědět, že nejsme dílem náhody a že se tento svět po miliardách let sám od sebe náhodně nevytvořil, je nanejvýš důležité. Dává to nám lidem jedinečnou hodnotu a smysl naší existence. I když mezi věřícími lidmi najdeme celé spektrum názorů na zprávu o stvoření, existují dva základní postoje. Ten první říká, že biblická zpráva o stvoření je jen symbolický příběh, podobenství. Něco, co se vlastně nikdy takto neodehrálo, ale z čeho se můžeme poučit. Připouští, že postupný evoluční vývoj přijímaný i dnes mnoha vědci je něco, co není v rozporu s biblickou zprávou. Druhá skupina zastává názor, že zprávu o stvoření je třeba vnímat jako skutečnost. Že Bůh nepotřeboval ke stvoření miliardy let a neřídil postupný evoluční vývoj. Pavel, autor většiny textů Nového zákona, napsal: vždyť první byl stvořen Adam a pak Eva. Jak tomu tedy rozumět? Nikdo z nás u vzniku světa nebyl. Není jedno, čemu v otázce stvoření věříme? Nebo to, jak chápeme první texty Bible, zásadně ovlivní vše další? Jak se k této otázce staví adventisté sedmého dne? Čemu věří a na jakém základě? Pojďme tuto oblast blíže prozkoumat. O tématu stvoření budu mluvit s učitelem systematické teologie na Adventistickém teologickém institutu a kazatelem Církve adventistů sedmého dne Romanem Machem. Romane, vítej. Děkuji, ahoj Martine, dobrý den divákům. Každého hosta se v úvodu ptám, proč je adventista. Zeptám se i tebe a zajímá mě navíc, jestli si tuto otázku kladeš taky, a možná, jestli si dnes na ní odpovídáš jinak, než dříve. Tak já jako člověk, který k víře a do církve přišel zvenčí, začnu stručně od začátku. Já jsem měl, abych tak řekl, to štěstí, že mezi středoškolským a vysokoškolským obdobím jsem byl mezi mladými lidmi, kteří si hledali cestičku do života, i tu duchovní. V mém okolí nejbližším postupně uvěřilo 4 nebo 5 mých kamarádů a většinou do různých vyznání. A když se vrátím k té otázce, proč u mě ta cesta adventistická, myslím si po těch 30 letech, že to bylo proto, že právě na té cestě jsem začal prožívat to, co jsem považoval za první střípky duchovních doteků nebo duchovních zkušeností. A pokud jde o to, jestli se to pohybuje, moje pojetí života víry je cesta, někam jdeme. Určitě ta otázka i ta odpověď se znovu vynořují. A to taky s tím, jak se proměňuje atmosféra nebo důrazy v církvi, jako i v posledních letech. Vše, co říkáme nebo promýšlíme o tematice stvoření, což je, jak jsem řekl, naše dnešní téma, má svůj základ v biblické zprávě o stvoření. Proto jsme se dohodli, že půjdeme napřed tou cestou biblický text, pak výklad a nakonec kontext tehdejší a současný. Takže začněme od písma. Čím je důležitý původní kontext té zprávy o stvoření? Myslím si, že opravdu hodně. Začnu tím, že dnes známe i jiné dobové zprávy o stvoření z těch okolních, nebo z té okolní kulturní oblasti. S těmi zprávami ta Mojžíšova výborně konverzuje, jsou tam výrazné odlišnosti, ale i zhody v tom, že všechny ty zprávy jsou teologické. Svět vychází z rukou nějakého boha nebo božstev, ale liší se ty příčiny, proč vznikl, za jakým účelem, jakou úlohu bude mít vzhledem k těm božstvům člověk. A samozřejmě v Mojžíšově podání je to jeden jedinečný, odlišný Bůh a tak bychom mohli pokračovat. K tomu také ale patří obraz o tehdejším náhledu na svět, tehdejších znalostech. A je třeba říct, že nejenom pro Hebrejce k pohledu na to, co skutečně existuje, patří funkčnost. To, co pořádně existuje, je funkční, Bůh tomu už dal funkci. To, co je chaotické, to vlastně ani pořádně není. To hodně pomáhá při čtení celé té zprávy. No a je třeba připomenout, že v té době je vesmír třípatrový, nahoře jsou nebesa a tam je Bůh.
tady je plochý svět a na něm žije člověk. No a dole je taková ta nejasná oblast toho podsvětí, která se týká mrtvých. Zhora padá voda, nikdo neví přesně proč, ale přichází to z rukou božích. I v knize Kazatel ještě slyšíme, že ty vody směřují do moře, ale moře se nepřeplní, že to tady pod sluncem má své cykly, ale těm se úplně nerozumí. A samozřejmě v tom dobovém přemýšlení a mentalitě není ani náznaku nějaké kulaté planety, která se řítí vesmírem a okolo ní se dějí relativistické efekty. Možná bych měl ještě připomenout, že nahoře, tedy ta nebesa, jsou nesena takovou klenbou, čili něčím, co udrží nebesa a udrží vody nahoře a udrží také ta nebeská světla. Jestli to můžu ještě ilustrovat, na internetu nedávno proskočil článek, že se někdo pokusil raketou nechat vynést dostatečně vysoko, aby z té výšky prokázal, že ta Země je přece jenom plocha. Tak to je možná úsměvný příklad snahy číst ty věci úplně přímo a nechat je v tom tehdejším kulturním rámci. Čili my nečteme pouze starověká slova a věty, ale i významy, které mají tehdejší kulturní rámec. Je patrné, že se vším tímto kontextovým pozadím vlastně souvisí žánr nebo literární forma této zprávy o stvoření. Čím by pro nás mohl být důležitý právě ten žánr? Věřím, že je důležitý velmi. Ta dávná kultura nebyla hloupá, ale byla informována jinak než vědecky, jak jsme na to zvykli my. Poznávání bylo předáváno jiným jazykem, v jiném formátu, jiným způsobem, a to formou pamatovatelných příběhů, předávaných z generace na generaci. Na jedné straně byly věci, s kterými ti lidé měli přímou zkušenost a vypovídali o nich přímo. A pak byly věci hlubší, duchovní, přesahující, o kterých se vypovídalo rovněž příběhem, jednoduchým, ale nepřímo, s odkazem, s duchovním přesahem. Někam tam bychom určitě zařazovali zprávu o stvoření. Je dobré si také všimnout, že když čteme, objeví se tam takové motivy, jako je strom poznání, strom života, schytralý mluvící had. A ty motivy se tam objeví bez dalšího vysvětlení, z čehož je zřejmé, že ti posluchači tomu rozumí, že o těchto motivech, obrazech s duchovním přesahem, s duchovním odkazem jsou zvyklí přemýšlet. Je to jazyk doby. To znamená, že mluvíme o textu, kde je výrazně poeticky rozšířen význam. I my po tisících letech, když tu jednoduše psanou zprávu čteme, cítíme, slyšíme tam odkazy na něco víc, něco nad, něco dál. Takže čtení vyžaduje přiměřenou hermeneutiku, neboli znalostní a vykladačskou výbavu a citlivost, protože znovu chci připomenout, nejde jenom o slova, nejde jenom o věty, ale o významy a kulturní rámec, ve kterém ty významy vznikají a dávají nejlepší smysl. Popojdeme možná k těm rozdílům mezi tím starověkem v dotyčné kulturní oblasti, tak jak si to teď zmínil, a naší postmodernou. Čím jsou pro naše pochopení důležité? No, tady už se začínáme potýkat s tím střetem dvojího typu poznání. Pro nás věřící to první poznání z písma je zhora, je zjevené, jak věříme, a je nám předáváno poměrně jednoduchou řečí. Je to takový zastřešující příběh v tomto případě. A tím takovým protipólem se zdá být to poznávání zdola, které, i když odhlédneme od vědeckých závěrů nebo paradigmat, tak každé to odvětví, ať je to fyzika, ať je to biologie, ať je to geologie, naráží tady dole pod sluncem na složitost. Čili to jednoduché se střetá se složitým a možná v tom je základ toho našeho hledání nebo znejistění. S moderní dobou přišel zcela nový jazyk a způsob přemýšlení o světě. Ten jazyk už se emancipoval, jako by se v uvozovkách vysvobodil od teologie a snažil se jaksi nezaujatě věcně klást věcné, analytické, řeklo by se, technické otázky, pozorovat věci a děje, jaké jsou, analyzovat je. Je třeba si uvědomit, že
Tenhle jazyk se vlastně objevil poprvé po předlouhých dějinách, možná s výjimkou nějakých dávných řeckých filozofů. No a ty první problémy, na které narážíme, ty si obvykle vytváříme tím, že ty novodobé, moderní otázky naložíme na ten starověký duchovně poetický text a vlastně chceme, aby mluvil tímto jazykem, kterým nehovoří. A v té chvíli naskočí znovu takové problémy jako třípatrovost plochého světa versus ta kulatá země, kde není žádné nahoře ani dole. Uvědomíme si tím pádem, že kromě toho, co už jsme řekli, že to musíme citlivě číst, že to musíme citlivě vyložit s určitou znalostí kontextů, tak ten třetí krok je rekontextualizace. Jinými slovy, není libovolné, jak tuhle dávnou zprávu vložíme do té naší mentality a doby. Jinými slovy, z toho tehdejšího kontextu se pokoušíme svěžím a odpovědným způsobem vložit tu informaci nebo tu zprávu do myšlení dnešního a to nelze přímo, jinak nás to vrací k prokazování plochého světa. Mm-hmm. Také naše církev v tomto přemýšlení už musela projít určitou cestou, i když je poměrně mladou církví. Které momenty jsou v tomto smyslu důležité, když se díváme zpět na její dějiny? Protože tohle by byla kapitola samostatná, já si dovolím jenom hrst střípků. Samozřejmě naše hnutí nebo posléze církev se už musela vyrovnávat s tím nárazem, který způsobil darwinismus. A je třeba si také připomenout, že naše hnutí vznikalo v prostředí mentality nesmírné intuitivní jednoduchosti. Tehdy se předpokládalo, že ať je to fyzika nebo teologie, všechno lze číst velice přímo i jednoduše, nehypoteticky, nesložitě, že takhle se tedy získává pravda. No a je třeba zmínit, že počátek 20. století také pod určitými tlaky zvenku přinesl příklon adventistické teologie k fundamentalismu. No a tam je třeba si uvědomit, že fundamentalismus znamená v širším smyslu odmítání všeho složitého, co přichází ze strany vědy. Ještě bych k tomu doplnil, že když řekneme kreacionismus, tak to znamená celý vějíř směrů, pojetí, proudů, skupin, jednotlivců. Počínaje odpovědnými pokusy číst tu složitou realitu tady dole ve světle zjevení, až po opravdu nadšené úlety, které se s tím vůbec nemazlí, vyjde znovu ten příklad toho člověka, který prokazuje, nebo vůbec hnutí na internetu, které prokazuje plochou zemi. I z toho, co jsi zmínil, je patrné, že dnes žijeme pod tlakem toho napětí teologie versus přírodověda. Jak tohle území nějak ve stručnosti zpřehlednit? Zkusíme to a já se vrátím k té linii takového našeho zjednodušení mezi jednoduchostí zjevení zhora, složitostí poznávání tady zdola a ještě zvláštní takový šuplíček jsou potom výklady, to přečtení těch poznatků, které jsou nashromážděny. Je asi dobré vědět, že přírodovědě předcházela takzvaná přirozená teologie po dlouhá staletí. A to byly snahy, samozřejmě ve světle víry, ve světle písma, ve světle božího zjevení číst ten stvořený svět, nacházet tu ruku boží nebo boží řády. Konec konců newtonovská fyzika byla právě tímhle, nebo za to byla považována, za odhalování božích řádů. Byla to velice lákavá disciplína, ale zajímavé na tom je, že přirozená teologie v dějinách vždycky nakonec padla. Ten první pád přivodila velká reformace s tím svým, kdy tím sola scriptura bylo míněno také to, že napříště budeme Boha poznávat primárně ze zjevení, o kterém čteme v písmu. Ve Spojených státech, ale v protestantské podobě, přirozená teologie ještě dlouho pokračovala. Tam vlastně ten pád přišel až v polovině 19. století. Ale znovu, nakonec nebylo možné,
úplně sloučit ty předpoklady toho pohledu víry s tím, kam se vydávalo to poznání vědecké, nebo jaké závěry dělala kritická věda. Já to ilustruji takovým příkladem určitého prvku zhora ve zprávě o stvoření. Tam je zvýrazněn časový rytmus 7 dní, čili tomu času tady dole je dán určitý řád s tím, že 7. den má nebo získává od Boha zvláštní funkci. Ale je třeba si uvědomit, že tohle je zhora. Tohle je duchovně je to zhora, takže kdyby nás někdo omámil a umístil na pustý ostrov bez informací, nepoznali bychom, kdy přijde sobota. Je to zjevené. Čili musíme rozlišovat mezi tím, co poznáváme takto zhora a co takovým tím složitým pracným způsobem zdola. Kreacionismus je v tomhle smyslu vždycky do velké míry přirozenou teologií. Proto s ním musíme pracovat opatrně, zkusmo přikládat to, co poznáváme k tomu, co věříme, co čteme v písmu. A to hlavně proto, že svět a vesmír, jak je vidíme, to je takové mlčenlivé tajemství už po tisíciletí. Ve skutečnosti každý má problém je přečíst. I ta současná věda, která nahromadila obrovské množství vědomostí, považuje za zcela jiný problém tu otázku, proč. Na tu se nedaří odpovědět. No a my to tajemství čteme ve světle toho, co, jak věříme, přichází zhora, což je nesamozřejmé a jiní tyhle předpoklady nemají. Adventistický student nebo studentka například na univerzitě obvykle se svým kreacionismem zřejmě čelí problémům. Ta otázka je, proč a možná co s tím? Tak, na tohle mám určitou teorii. Říkám tomu efekt babylonského zajetí. Já se vrátím k tomu, co říká John Bright, autor té slavné učebnice o dějinách Izraele, o největším šoku babylonského zajetí. Ten zřejmě nastal tehdy, kdy ti přesídlenci přišli do Babylona jako hlavního města pohanského světa a žasli nad jeho leskem a bohatstvím a tak dále, na tou úrovni. A myslím si, že každá komunita, každé společenství, které přemýšlí nějakým způsobem odděleně, mívá sklon domnívat se, že to nejlepší je uvnitř a to nejhorší na každé úrovni, tedy tam venku. No a pak se stane, že náš mladý člověk přijde na univerzitu a je doslova zahlcen informacemi. Těch informací je obrovské kvantum, veliká šíře a hlavně nejde jenom o to množství, ale jde i o to, že jsou zpracovány na vysoké úrovni. Já teď nemluvím o těch konceptech konkrétních, s kterými můžeme souhlasit nebo nesouhlasit, ale to, jak jsou podány, to, jak jsou dokladovány, to, jaké poznání je kolem. A kým? Toho je prostě, to je velký svět. A já se domnívám, že my na ten velký svět informací nebýváme připraveni. Proto ten mladý člověk, když se vrátí do našeho prostředí, přinese si tyhle komplikované otázky, málo kde je může položit a málo kdy může dostat odpovědi na podobném levelu. Takže přál bych si velmi, abychom na ten široký a propracovaný svět informací byli lépe připraveni. Zdá se, že v naší církvi je v současnosti tematika stvoření opět vnímána citlivě, možná někdy s určitou dávkou napětí. Moje otázka je stejná. Proč si myslíš, že to tak je a co s tím? Ta první obecná odpověď by říkala, že za řadu napětí v tom našem prostředí může znejistění složitou dobou, která nás mate. Ale já bych to možná maličko napřed odlehčil a ilustroval. Před 20 lety jsem měl možnost studovat na naší Newbold College. Tam jsem přišel už jako kazatel s několika letou praxí. No a přirozenou součástí toho programu bylo navštěvovat pobožnosti, což nebyl vůbec žádný problém, naopak, až do dne, kdy vlivem nezdárných studentů třeba ze Spojených států přišlo takové kontrolování docházky. A v té chvíli i pro mě, co do toho dne nebyl žádný problém, se problémem stalo. Nebylo mi to opravdu milé. Tím chci říct, že když na určité téma přitlačíme
a třeba ho zvýrazníme i administrativně, tak se stane několik věcí. Někteří lidé budou to téma, nebo začnou je vnímat problematicky, ačkoliv to tak dosud pro ně nebylo. Pro jiné lidi se začne zdát, že to téma asi problematické je, ale že skutečné otázky, pokud jsou, zůstanou nezodpovězeny. U každého takového tématu nebo situace platí, že my tu pravdu nehledáme jako poslední puclík do té celé stavby, kdy přesně předem víme, jaký má mít tvar, aby zapadl mezi ostatní dogmata, ale nezbývá než dobré otázky klást. Takže v mém pohledu zůstaňme v klidu, dobré otázky vítejme, vytvářejme pro ně prostor. Konec konců, pokud jde o některé konkrétní otázky spojené se stvořením, v naší církvi vždycky byla určitá šíře. Někdy je, dovolím si říct, dobrá otevřená otázka lepší než 3 špatné odpovědi a někdy je s dobrými otázkami třeba chvíli i přežít. Než přejdu k svým posledním otázkám, zajímá mě ještě, jestli s tímhletím, co jsi teď pojmenoval, co prožíváme u nás v církvi, zápasí do jisté míry i jiné nám podobné církve. Možná vznikle v 19. století se svým původem v Americe a tak dále, nebo menší. Já to řeknu maličko šířeji. Všechny církve si v současné době uvědomují v západní kultuře, že jsou na sestupu počtem i vlivem. O tom se píší články, knihy a dobré knihy a to spektrum je široké. A samozřejmě to je kontext nesnadný, ve kterém se pak citlivěji vnímají dogmata a hledá se cesta, jak tou znejisťující dobou projít. Když tedy shrneme to naše dnešní téma, jak si ve výsledku stavíš vedle sebe tu biblickou zprávu s tím současným poznáním? Mně v tom pomáhá paradigma, které jsem rozpoznal v knize Kazatel nebo Kohelet, kde je hezky řečeno, že on tady dole pod sluncem vnímá tu mlhu nad mlhu, tak se překládá ten jeho výrok. Jinak řečeno, ten autor v textu dává opakovaně najevo, že vidí napětí mezi tím, co jeho oči vidí tady dole a co z nás hora vírou. A že to, co vidí tady dole, je mlha, že má otázky, na které nenachází odpovědi a vidí také rozpornosti. Přesto ta kniha má vyznavačský závěr, Boha se boj a jeho přikázání zachovávej, to je úkolem každého člověka. A zdá se, že tomu autorovi to zjevení v té mlze zůstává takovým světelkem, kterému opravdu, jako když jedeme v mlze podle navigace, dává, aspoň přibližně a zhruba ukazuje tvar cesty. Takže já bych tu zprávu o stvoření vnímal jako, jak už jsme řekli, jednoduchý příběh o velmi složitých a hlubokých věcech, který je zastřešující, který já mám někde nad tím poznáváním tady zdola, které vždycky generuje složitost, protože to je to, jak se realita chová. Její děje jsou velmi složité. No a to, že tady zůstává to napětí především mezi jednoduchostí zjevení a složitostí reality, to podle mě není jenom špatně, protože to zároveň vytváří prostor stimulující k přemýšlení. A nutně ty protipóly se nějak navzájem drží a vyvažují. Takže v jistém smyslu by bylo špatně, kdybychom o to napětí přišli? Dá se to říct i takhle? No, spíš chci říci, že to napětí není ve všem pouze nepřítel a zajímavé kreativní odpovědi často přicházejí právě v tomto napětí. Konec konců, nejmladší odvětví fyziky, kvantová fyzika, je slibná v tom, že zřejmě poněkud pohne převládajícím vědeckým paradigmatem, protože přináší jevy a otázky, na které se hledají naprosto nové odpovědi. Je něco, co bychom na závěr mohli doporučit nebo dopovědět na cestu přemýšlivému posluchači? Rád se o to pokusím a tady sáhnu do Nového zákona. Myslím, že dnes nebo v dnešní době je třeba zdůrazňovat, že víra je duchovní veličina. Víra je něco jiného než souhrn názorů víry. Víra je
doslova nadějností podstata a zdůvodnění věcí neviditelných v listu Židům a míru víry každému uděluje Bůh podle apoštola Pavla, což znamená, že to je duchovní veličina, že to je vnitřní duchovní východisko, upokojené, utišující strach. A tím pádem ve víře je možné ustát i věci, kterým nerozumíme. Kdyby naopak víra byla pouze názorem nebo sbírečkou názorů, pak pochopitelně každé jiné názory, které jdou kolem, tu mou víru fatálně ohrožují. Ale takhle to přece není. No a protože tedy víra je takto duchovní, umí žít s otázkami, vyskní kazatel. A my, já se domnívám, nejsme voláni k tomu, abychom v prvé řadě všemu beze zbytku rozuměli. Kdybychom se třeba nad janovskými spisy ptali, co je tím jádrem víry, tak by to nebylo složité. Je to vyznání, že Ježíš přišel v těle, je to přítomnost agape, přítomnost Ducha Svatého a je to zachovávání Kristova slova. Pak bychom jistě mohli pokračovat, ale to jádro není složitě definováno a nemá nějakou univerzální šíři odpovědí na všechny otázky. Moje poslední otázka k dnešnímu tématu je trochu osobnější. Čím inspiruje nebo mění tvůj život víry to naše dnešní téma, biblický text o stvoření? Já už jsem to vlastně hodně řekl. Pro mě to je opravdu v tom přirovnání ta navigace, která tou malinkou obrazovkou svítí do té mlhy, a to pomáhá, a to někdy i postačí. Zpráva o stvoření podle mě v prvé řadě říká, že Bůh učinil svět plně funkčním směrem k člověku a člověka nasměroval k sobě. Takže v prvé řadě zpráva o stvoření pro mě znamená duchovní počátek a duchovní rozměr lidského bytí a světa. Romane, děkuji za tvůj osobní vhled do tohoto tématu, za ta slova, která zazněla a za to, že jsi přijal naše pozvání. Také děkuji. Děkuji za pozvání. Těšilo mě. Jako adventisté patříme k těm, kdo věří, že Bůh vše na počátku stvořil za 6 dní tak, jak je to popsáno v první knize Mojžíšově. Nepotřeboval k tomu dlouhý čas. Vlastně nepotřeboval ani 6 dní, ale měl svůj plán. Když dává izraelskému národu a tím celému lidstvu nahoře Sinaj desatero a v něm 4. přikázání týkající se soboty, dne odpočinku, je v něm zdůrazněno, že sobota nám má 6denní stvoření světa Bohem připomínat. Samotná Bible nás nikde nevede k tomu, abychom dnům stvoření rozuměli jinak, než jako dnům o délce 24 hodin. Janovo evangelium začíná známými slovy. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest.